těžký si představit, co to je duchovní vibrace. Představ si, že rozvedu tady tu otázku. Představ si, že máme tady hmotu. Miliardy let máme hmotu. Ta hmota má svoji vibraci. Projevuje se to kolem. Všecko má různý vibrace, všecko. Hmota a vibrace hmoty jsou věci, které věda dokáže vysvětlit. Protože vibrace, zhuštění, vibrace... Ano, všecko. A když to zhustíme, objeví se hmota. Už je prokázáno, že zhuštěním určité jaderné síly té vibrace, té hmoty, dojde k vytvoření. Prvky se dají předělávat z jednoho na druhé, tak jak to dělali alchymisti. Přesně tak to jde. Ve skutečnosti toto funguje. Tady dojde ke změně vibrace a ze zinku se stane zlato, nebo z olova zlato, tak jak to dělali alchymisti. Není to nic nového. Protože hmota se může přeměňovat ve vibraci a v obráceně, podle toho, jak kdo má jakou sílu. Ale představ si, že když se optali na otázku, jak, co to je duchovní vibrace, jak si představujete, on říká, pro rozum nepředstavitelný. To není vibrace, odražená vibrace nebo vyslaná vibrace hmoty. To je něco, co nemá hmotný základ. Tak jako máme hmotu a odraženou vibraci od ní, jako projevující se, duchovní vibrace je nepředstavitelná pro náš rozum. Kdokoliv o ní mluví, nemůže to vyjádřit slovy. To je něco mimo tento svět. Nesouvisí to s hmotou, protože na počátku byl duch. A ten duch vytvořil hmotu, ale jakým způsobem ji zhustil a vytvořil různý úrovně těch vibrací hmoty, to nevysvětlil. Jenom řekl, že je to pro člověka nepředstavitelný. Že nemá cenu o tom mluvit. Že lidé používají termíny jako dimenze. Jo? Že jsme v pátý, čtvrtý, třetí, sedmý. On říká, toto je nepředstavitelné, co to jsou ty dimenze. To si jako lidský mozek na to není stavěn, aby to pochopil. Když se ho jednou ptali, co to je pátá nebo sedmá dimenze, on říkal, proč bych vám to měl říkat? Já sám to neumím vyjádřit slovy. A vy byste to vůbec neuměli pochopit, kdybych to řekl. Takže proč já vám mám říkat, sedmá dimenze, jedenáctá. Ptali se ho, že Indie stará používá několika dimenziální prostor, oni o tom jednou mluvili. A že se uvádí nějakých 13 dimenzí duchovního světa, a že mají andělský svět i tolik. A oni se na to ptali, on říká, to jsou všecko hypotézy. To jsou všecko krátkodobý ponory do té akaši, který nic neříkají, který vám neřeknou, jak to máte chápat. Nikdy to nepochopíte. Proč bych vám to měl říkat, když to takhle odpovídá, když to nepochopíte? A on sám říkal, já tyhle ty věci neumím vysvětlit slovy v tom jazyce, který byl v 17. 18. století, který on používal, neuměl vysvětlit. Takže to je celá ta sféra duchovní vibrace je nepředstavitelná. Jak někdo může používat rozum, vědu, která je jenom pro hmotu a pro tento svět, jak někdo může používat vysvětlení racionální pro duchovní svět, to je bláznoství. To je bláznoství. To je šílenství, to se nedá jinak nazvat, to je naivita. To je fakt naivita, protože ten duchovní svět působí, funguje na jiných základech. Ten nemá základy hmoty, ani rozum. Na to zapomínáme, že rozum je stvořen vyloženě pro hmotnou úroveň. Pro tento svět? Tam nejde nic vysvětlit, ani si to nejde představit. My nemáme na to kapacitu. My máme jen pro tento svět, aby jsme tu přežili 100, 200, 500 let, víc nic. My tu máme jenom vyměřen čas a vyměřen schopnost, která nám umožní to přežít, abychom se něco naučili. Ale diskutovat o těch dimenzích, že se momentálně Země transformuje do pátý, sedmý, to jsou pohádky. To my nevíme, co to je dimenze, jaká pátá. To se všude povídá, dneska to slyšíte v esoterických, to jsou pohádky. Protože toto není, to nemá reálný základ. Jistě, že jsou světe duchovní uspořádán v těch úrovních, dimenze tam jsou. Ale říkat zrovna pátá, sedmá, jedenáctá, to jsou pohádky. Jo? Jsou tam dimenze, jsou tam vibrace. Ta nejvyšší je ta duchovní, která spořila ty nižší, že? Protože z té vyšší se dostaneš do těch nižší, ale obráceně to nejde. Takže to není možný používat tento rozum k vysvětlení duchovních jevů, jako je putování duše, reinkarnace, vtělení duše. To je ten, kdo to nechápe, nechce chápat. Jo. Tam je blok. Člověk, který nepřipustí, je uzavřen. Jo. Ale on se otevře, to je otázka času. Že? Takže kdo to chce vysvětlovat racionálně, duchovní svět,
je pohádkář. To nejde. Nejde. Já nechci říkat zprostý slova. To jsou lidi, kteří něco jako iluzionisti, něco jako kouzelníci. Oni neví, o čem mluví. Ani Casey to nedokázal vysvětlit. A ten byl v tu dobu mimo tělo. A jak to má vysvětlit člověk, který je v těle? A který má 10-vteřinový ponor mimo tělo, odchod? Jak to má vysvětlit? Co si z toho pamatuje, když se vrátí? Skoro nic. Protože jeho se praví během tranzu. Představ si, že by se vrátil do těla, všechno zapomeneš. Tak jako když se probudíš ze sna. Skoro všechno do 10 vteřin zapomeneš. A byly tam skuteční návštěvy třeba duchovního světa. Jenže, aby si to pamatoval, máš si to prý do 10 vteřin zapsat. Jinak to zapomeneš automaticky. Se děje to samé při návratu z klinické smrti. Skoro všechno se zapomene. Akorát pár výjimek si to pamatuje. A ty, co si to pamatujou, ty ostatní tvrdí, to není pravda, ani s tím se většina říká, ne, že jenom asi 10% z toho z té klinické smrti si pamatuje, co prožilo. Zbytek si to nepamatuje, ale prožili to taky. Ale bohužel to zapomněli. Jo? Protože to je, když se probudíš ze sna. Za 10 vteřin nic. A najednou nevíš. Jako kdyby zázrakem přijdeš do jiného vědomí. Do jiného vědomí, víš. To původní vědomí bylo vědomí duše a teď jsi ve vědomí těla. A ty, když se narodíš, přijdeš do jiného vědomí a všecko zapomeneš. U dětí to trvá asi tak 7 let, než se to všecko zapomene. Oni mají ty vzpomínky na tu minulost, na to předchozí, že to je u dětí normálně do těch 7 let. Ale u dospělých je to reálný v tom stávání, v tom rozpomínání se ze spánku. Tak to chodí v tom duchovním světě. Vibrace tam jsou, úrovně taky, ale mluvit o nějaký 5., 11., to jsou pohádky. To nikdy nevíš co. To je také usměvný. Jo? Já když to slyším na internetu, na některých těch nechci jmenovat, abych neurážel, tak se tomu směju. Protože by si lidi měli uvědomit, že tento svět se nedá rozumem vysvětlit. Nedá. Jako duchovní svět, myslím. Fyzicky ano, na to máme vědu. Jo, ale duchovní ne.